Byl to dnes dlouhý zápas a Roman Horák jej rozhodl v 17. sérii. Jak jste unavený? Tak ani bych neřekl, že jsme nějak unavený. Samozřejmě teď byla dlouhá pauza, bylo 10 dní, že jo? Takže ten zápas byl těžký, ale neřekl bych, že jsme nějak extra unavený. První série, jo? 7. ne? 17. jo. Pojďme se vrátit k těm jednotlivým nájezdům. Tak první, tam v podstatě jsem jel z levé strany, natáhl jsem to a dával jsem to mezi nohy, což občas dělám teďka, tak mi to vyšlo. A potom samozřejmě jsem viděl, že Ondra Kacetl výborně chytá veškerý blafáky, takže nebo naznačení a potáhnutí, takže úspěšní byli ty střelci, tak jsem to v podstatě napálil blafákem a vyšlo to. Dá se při takovém napálení mířit? Nebo prostě najít si do toho správného prostoru, protože vím, jak to poletí vysoko? Tak dá se určitě mířit. Samozřejmě to musíte vždycky na konci trefy. No. To je samozřejmě, není to úplně jednoduchý, ale mě to vyšlo, že jsem za to rád. Jak vás těší osobní statistika? Přece jenom chvilku jste čekal na gól. No, už jsem toho nedal gól, takže samozřejmě jsem rád, že jsem mohl pomoct aspoň v těch nájezdech a doufám, že se to zlepší v té hře takový. Ten tým se vyvíjí, ale po třetí v sezóně jste porazili Třinec za 2 body. Co to znamená? To nejsou jen tak obyčejné 2 body. Je to po těch letech, že jo, minulých, je to určitě pro nás vzpruha. A dodávám to trošku sebevědomí, takže jsme za to rádi. Každopádně víme, že je pořád jenom základní část a v playoff to bude samozřejmě jiný. Ale je to samozřejmě výborný začátek pro nás.